España Project. Sává, ty vole, ten to říkal, vole. Jo. Jo, máš puštěnej furt. Jo. No, nevím, no. A kde jem asi, vole? Do depa, vole, jestli to nepovede, se podívej, já nevím, vole, na... Svíčku jinou, vole, nebo něco. Ale já to zkusím a uvidím, no. Ty vole, to jelo. Zkusím, no. Když jsem tady první, vem si říká, já si ho potom. No.